tomhle nevlídném počasí si připravíme podle receptu nakládané houby. Nejdřív je třeba pokrájet je, samozřejmě připravit si i zeleninu, a to všechno teď dělá člen mykologického kroužku České mykologické společnosti, pan Karel Thér. Řekněte mi, je možné použít jakékoliv houby? Do tohoto nálevu je možné použít jakékoliv houby. Ale lepší jsou přece drobné. Lepší a jsou tvrdé, drobné a nejlepší je směs. A z čeho se ten nálev bude skládat? Z litera 3/4 vody, z politr octa a 6 lžiček cukru. Přidáme do toho nové koření, zhruba 10 kuliček, přidáme tam fenikl, asi půl lžičky, přidáme tam hořčičné semínko, 2 lžičky, hřebíček, asi 10 kousků, a dá se tam černý pepř, taky asi 10 kousků. Dají se tam asi 2 kousky bobkového listu a malinko muškátového hřišku. A to všechno se musí to svařit? To se všechno svaří a přivede se to do varu. Jak dlouho se to musí vařit? Zhruba 2 minuty, jen co začne se to vařit. A pak do toho dáte ty houby, ano? Ne, houby budou zvlášť. Ty se dají povařit, dá se do nich lžička soli a malinko kyseliny citronové, to je kvůli tomu, aby nedostali tmavou barvu, aby zůstali tak, jak jsou. A už je to povařené. A to by se nám krásně povařili. Tak. Tak. A teď přelejeme studenou vodou. Schladíme je. Ano. Malinko je musíme nechat vykapat. A už se to může plnit do sklenic. Můžeme je plnit do sklenic. Vy tam dáváte nejdřív zeleninu, koukám. Ano, dáváme tam zeleninu, aby to mělo pěknou barvu. Takže se dává do skleniček. Já vidím, že tam dáváte lišky, malé hříbky, ale jak se jmenuje tahle houbička, kterou tam dáváte? To je lakovka ametistová, velmi výborná houba. Ano, je to opravdu jedlé. Je to opravdu jedlé a je to výborné. To se plní až pod víčko? Ne, mělo by to být centimetr a půl pod víčkem, ale ještě na ozdobu, na vrch dáme ještě papriku a zase cibuli. Tak, takhle to pěkně u to, ať to má krásnou barvu. A teď to zalejete tím lakem. A zaleje se to lakem. Já vám to přidržím. Je, děkuji. A můžete zalévat. Trošku se to, aby tam bylo i to koření cítit. A pak se to asi bude muset sterilovat, víte? Ano, 20 minut při teplotě 90.